Přátelé, já vám přeji krásný večer. Budu vám všem moc samozřejmý. Já jsem přijela do vašeho města, abych vám řekla dobrou zprávu. Věřím, že dneska spíš slyšíme negativní zprávy než dobré zprávy. A nacházíme se v takzvaných posledních časech, o kterých je napsáno v této knize knih Bible, že se to bude dít v posledních časech. Všechno, co se děje teď, už bylo dávno prorokováno a je mně líto v tom, že prostě to bude horší, ne lepší. Ne, že bych chtěla být špatný prorok, ale je to tak. Všechno už bylo zapsáno v této knize, že před příchodem Ježíše Krista si tyto věci musí stát. A že když budeme slyšet o válkách, nebo zemětřesení, nebo hladomorech, že se nemáme bát, že všechno to je předzvěst toho, nebo to ukazuje, že přijde Ježíš Kristus pro svůj lid. Naše Česká republika jako taková, když si byla věřící, byla to protestantská země, ať se vám to zdá nebo ne, ale bylo 99,% protestantů. Mezi ně patřil i mistr Jan Hus, který hlásal Boží slovo. Hlásal vlastně Bibli a jeho učení vycházelo z učení Jana Vyklického. Jan Hus a další se podíleli na překladu Bible, aby se dostala mezi nás obyčejné lidi, protože věděl, že když lidé poznají pravdu, že je osvobodí. Když si Boží slovo nebylo možné vůbec mít, natož vlastně, aby lidé věděli, co v něm je. V Janově evangelium 14. kapitola 6. verš je napsáno, že já jsem cesta, pravda a život a nikdo nepřichází k Otci než skrze mě. Ježíš Kristus přišel na tuto zem, aby vás zachránil od věčné záhuby, aby vás zachránil od každého hříchu, kam vlastně směřujeme všichni, každý z nás, skrze hřích Adama a Evy, který udělali v zahradě Eden. Ne, že by smilnili, ale proto, že si vzali ovoce ze stromu, jak říká kniha Genesis, že Bůh vlastně stvořil tuto zemi a všechno, co je na ní, stvořil nádhernou zahradu Eden, stvořil prvního člověka, vdechl mu život, který se jmenoval Adam, vyňal mu žebro, učinil z něho ženu, která se jmenovala Eva. A Bůh řekl Adamovi a Evě, aby si navzali ovoce ze stromu, že když si vezmou ovoce ze stromu, že to bude jejich duchovní smrt. Já vám něco prozradím. První lidé byli jako bohové. Měli boží vlastnosti, žili v boží slávě a vůbec jim nic nescházelo. Ale vlastně v té zahradě Eden, kromě Adama a Evy, byl ještě někdo jiný. Byl to Satan, který měl podobu hada, a začal našeptávat Evě, aby si vzala to ovoce, že když si vezme to ovoce, bude jako Bůh. Jak už jsem říkala, první lidé byli jako bohové, to znamená, vůbec nic jim nescházelo. Ale Bible o něm mluví jasně v Janově evangelium 10. kapitoli, že on je zloděj, že on krade, ničí a zabíjí. Janovo evangelium 10. kapitola 10. verš. Zloděj přichází jen, aby ničeho zabíjel a kradl, ale já jsem přišel, aby měli život a měli v hojnosti. Proto Bůh vás tak miluje, že poslal svého jediného syna, kterého nechal nejenom narodit, nechal ho trápit, nechal ho mučit, nechal ho týrat, nechal ho ukřižovat a on stal třetího dne z mrtvých a tím vám zajistil věčný život. Zajistím vám věčný život v nebi. A každý, kdo ho přijme jako svého pána a spasitele, stačí chodit do kostela. Možná chodíte do kostela, možná věříte v Boha. Ale je důležité přijmout Ježíše Krista do svého života a učinit ho svým pánem a spasitelem. Jak říká Římanům 10. kapitola 9. verš, vyznáš-li úst Ježíše jako svého pána a srdcem uvěříš, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš zachráněn. Tak jak už jsem řekla, skrze hřích Adama a Evy, že porušili Boží příkaz, jste se vy i já dostali daleko od Boha, vznikla tam velká propast. A i kdyby jsme chtěli, a i kdyby si miloval Boha, stejně nemůže se k Bohu dostat skrze ten hřích. A proto vlastně přišel Ježíš, proto máme tady ty kříže, proto je tady Ježíš vyobrazen, že byl ukřižován za vaše hříchy, za vaše nedokonalosti,
za vaše nemoci, i za koronavirus, i za minulé, přítomné i budoucí. Proto přišel Ježíš Kristus, jak říká první list Petru, 2. kapitola 25. verš, že jeho rány vás uzdravily. Proto přišel, aby vám dal věčný život. Důležité je přijmout Ježíše Krista do svého života a učinit ho svým pánem a spasitelem. Proto jsem dnes přišla, abych vám dala tuto šanci, jakou jsem dostala já před 22 lety a miliony lidí na celém světě, kteří přijímají Ježíše Krista do svého života a činí ho svým pánem a spasitelem. V tu chvíli, kdy ho přijmete do svého života, stane se vaším pánem a spasitelem, budou vám odpuštěny hříchy a dneska, kdybyste odešli, půjdete do nebe. V Janově evangelium 3. kapitola 16. verš také říká, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět soudil, ale aby skrze něj byl zachráněn, spasen. Bůh vás tak miluje, že poslal to nejdražší, co měl, svého jediného syna, Ježíše Krista, abyste nemuseli jít do pekla, do věčné záhuby, ale abyste mohli jít do nebe. Tak jak už jsem řekla, jediný prostředník mezi člověkem a mezi Bohem je Ježíš Kristus. Jedině Ježíš Kristus zaplatil všechny hříchy, za všechny nemoci a každý, který ho přijme jako svého pána a spasitele, bude zachráněn. Proto nestačí, kdybyste dali veškerý mění uprchlíkům, pomáhali na Ukrajině, dávali na charitu, stejně vás to nespasí, stejně vás to nezachrání. Je důležité přijmout Ježíše Krista jako svého pána a spasitele, protože spasení je dar. Nikdo si ho nemůže zasloužit ani si ho odčinit, ale můžeš ho dneska přijmout Ježíše Krista do svého života, můžeš mít jistotu spasení, kdyby si dneska odešel, že půjdeš 100% do nebe, protože v tu chvíli ti budou odpuštěny hříchy. A proto já ti chci pomoct, aby se smodlil tuto modlitbu, kterou budu za chvíli říkat. A ještě na závěr chci se vás zeptat, víš jistě, kdyby si dneska zemřel nebo zemřela, kam půjdeš, víš jistě, že ti byly odpuštěny hříchy, že jsi se smířil se svým Bohem? Pokud ne, chci ti pomoct, protože tak, jak jsem řekla, je důležité smířit se svým Bohem. Přijmout Ježíše Krista do svého života. Nestačí se modlit Otče náš, nestačí chodit do kostela, nestačí Boha znát, nestačí dělat dobré skutky, protože skrze dobré skutky se skrze do toho nebe nedostaneš. Jenom skrze Ježíše Krista. A pokud je tady někdo takový a chcete přijmout Ježíše Krista do svého života, pokud chcete jít na krásné místo, které pro každého z nás Bůh připravil do nebe, tak se modli se mnou tuto modlitbu, kterou budu za chvíli opakovat. Modlitbu spasení záchrany. A když se jí pomodlíš, věř, že budeš mít věčný život, jako já už mám 22 let. Dneska jsem pastorem protestantské církve a kážu lidem nejenom o Ježíši, ale i Boží slovo. Vlastně navazuju taky na učení Jana Huse, který vlastně kázal betlémské kapli. Jan Hus byl křesťan, který vlastně vycházel z Božího slova, protože Žalm 119, 105 říká, že svící a lampou pro mé nohy je tvé slovo po cestě, po které jdu. Proto je důležité Boží slovo. Sám Ježíš je to slovo, jak říká Jan 1. kapitola 1. verš. Takže pojď se se mnou teďka modlit. Pojď přijmout Ježíše Krista do svého života, abyste mohli jít do nebe. Protože každý z nás jednou se narodí a jednou zemře. Neexistuje žádná jiná cesta. Ale můžeš mít jistotu, kam půjdeš po smrti. Víš to, kam půjdeš? A pokud se pomodlíš tuto modlitbu, věř, že půjdeš do nebe. Protože sám Ježíš přišel a vykonal to oběť na kříži, jak už jsem říkala, je tady kříž, kde je pověšen Ježíš Kristus. Ale dobrá zpráva je, že on tam nezůstal na tom kříži. On stal z mrtvých a dneska sedí po pravici svého Otce v nebesích. On se nechal ukřižovat za tebe, za mě. I kdyby jsi byl jediný vlastně na této zemi, stejně Ježíš přijde, stejně Ježíš se nechá mučit, stejně Ježíš se nechá trestat a ukřižovat za tebe, aby se nešli do zatracení. Takže pojď se mnou modlit, tak to, Pane Ježíši, já věřím, že jsi Boží syn.
Pane Ježíši, vstup do mého života, staň se mým pánem a spasitelem. Odpust mi všechny mé hříchy, očisti mě svou svatou krví. Uzdrav moji duši, ducha i tělo. Naplně svým svatým duchem. Děkuji ti, že jsi vstoupil do mého života, že jsi se stal mým pánem a spasitelem. Amen. Pokud jste se modlili, můžete si být jisti, že Ježíš vás slyšel, že vstoupil do vašeho srdce. On je duch, proto je to jiné, ale věřte, že Bůh je ve vašem srdci jako v mém srdci. Byly vám odpuštěny hříchy a dneska, kdybyste odešli, půjdete do nebe. A pokud jste se ještě nerozhodli pro Ježíše, můžeš si třeba doma rozhodnout sám, doma se modlit a říct, Pane Ježíši, odpusť mi všechny mé hříchy, očisti mě svou svatou krví. Protože pokud to neuděláš a přijde Ježíš nebo zemřeš, tak už bude pozdě. Někdy se mě lidé ptají, pastore, ale jak můžete vědět, že Ježíš existuje? Víte proč? Já jsem před 22 lety byla tvrdý ateista. Já jsem nevěřila Boha, vůbec se nachodila do kostela, vůbec se nevěřila v Boha. Zemřela jsem jako mladá žena v 27 letech na zápal plic. A ten Ježíš, kterýho já jsem odmítala, se mě dal poznat. Přátelé, je to tak. Ten Ježíš, kterýho já jsem nechtěla, tak on se mě dal poznat. On je velké světlo, protože on tak září, v nebi nejsou žárovky jak tady, ale září Ježíš a ozařuje vlastně nebe. A já jsem viděla Ježíše, já jsem viděla tu září a slyšela hlas, neboj se, já tě zachráním. A já jsem řekla, Bože, jestli mě zachráníš, budu říkat, že jsi živý. V tu chvíli vlastně jsem se vrátila na tuto zem. Chodila jsem do kostela, jako je tady, ale prostě nenacházela jsem na Boží přítomnost. Hledala jsem Boha. A až jednoho dne jsem se pomodlila tu modlitbu, kterou jsem vám před chvíli říkala. Můj život se změnil. Dneska čtu Boží slovo 22 let, co řídím podle této knihy Bible. A můžu vám říct, že opravdu Bible je pravda. Někteří mě říkali, ty zblbneš, když budeš číst Boží slovo. Není to pravda, spíš naopak jsem nabila moudrosti a Bůh se mě stal ještě blíž a reálnější. A proč to říkám je proto, protože si to nechci nechat pro sebe. Proto jsem dnes sem přišla, proto jsem vám řekla i tuto modlitbu spasení. A pokud jste se ještě nemodlili, můžete za mnou i přijít, já tady mám ty modlitby, můžete se je pomodlit doma. Boží slovo také říká, když uslyšíte jeho hlas, nezatvrzujte svá srdce ve vzdoru. Takže nezatvrď svoje srdce, protože to může stát věčný život. Jinak vám děkuju za pozornost, Bůh vám žehnej. Nebojte se, protože Ježíš sám řekl 365krát, neboj se.